křivou, ať vole. Ať vypadne. Au, hej, ať vypadne z tou kopřivou. Au. Jau. Hej, Šajnere, ale víš, kde já všude jsou popálený od kopřiv? Pičo, vole. Hej, Vildo, víš, co to je? To je přesně to, zašít se jako psískou, vole. To je přesně ono, hele. Ani se zašil jako psískou, vole. Já jsem všude spálený od kopřiv. Jo, ale to kopřiv... Hej, ale co kopeš mě do piče, vole? Když se do piči, to kopřiv, vole. Jo, já vstanu. Spíš mě necháte na pokoji, vole, spíš magoři, vole. Hej, jo. Hej, dívej, stačí ti, kolik mám pupínků. Hej, Shiny. Karle, stačí ti, kolik mám pupínků. Ale dívej, aj tady. Dívej, já tě zabiju. Shiny, víš co? Hej, do kopci si Ale to lehni. není všechno. Šány, stávej. No. 60 minut. Hej, dívej. Dělej. Hej, dívej, kolik mám pupínků. Dívej. Hej, Já dívej, kolik mám to vidím, hej. Ale aj tady. To je mega, hej, úplně mega, Já ale. zabiju. No máš tě kopnu tak, dokud tě přišla. Pohoď, vole, nahoru, pojď, Hej, Shiny. tam tě hodím. Tady, Vildo, drž ho. Kurva. Jdeme ho tam. Jdeme ho, dělej. A raz, dva, tři. Hej. Zvedníte ho, hej. Nebo to ještě ani zve. Shiny, co Shiny. Pojď sem. Pojď si nechce nás. Ty mě hodil do kopky. Chápeš to? Že mě hodil úplně celého do kopky. Hej, stůj, nebo tam spadl. Točíš? Je to furt točený, to mám furt natočený, je to mám natočený. Hej, to bude hardcore. Au, fakt, že jo. To bude malý hardcore. Dobře, ukáž. Co tam udělej? Ne, v klidu, to je nějaký rozkouslý red nebo něco. Zvedni hlavu. Hej, Shiny, ty jsi mi spálil aj druhou ruku, aj Hej. Mám, že? Hej, to je hodně velký hardcore tohleto. No. Ty pičo. Kecáš? Ale mám spálenou druhou ruku a druhou stranu ksistu. Normálně ty pičo zabiju. Hej, Karle, dívej, vole. Do piče, vole. Jo, zabiju. Dívej ho, dívej. No, půjdem za chvilku. Ty pičo, to je. Dívej, posem, na to Jack plivnu, dívej. Pičo, tak je super, vole. Au. Dej, samá krev, já ho zabiju. Šajnere, pičo. Hej, normálně se s tebou nebavím. Špinavý jsou jak prase. Od kopři se spálený úplně všude, vole. Cigáro mi zdušil. No já taky, vole, jsou od kopci všude. Hej, normálně ti utrhnu pytla. Pičo, hej, tak Hej, počkej, vole. V životě už to má, tak v životě nebudu pokračovat. Co s náma? My s tebou, pičo, a jsou celý spálený. Ty za mnou dojdeš, tak se za mě zavěsíš a spadneš se mnou do kopci. A jsem spálený úplně celý. Hodně do školy, tak tě chytnu za pytla a hodím tě do školy. Tě roztočím. Pokud mě přestala pálit jedna půlka, tak mě pálí druhá. Hej, já ti prosím, hej, máte někdo oheň? Shiny, stávej. Shiny. Jo, pičo, víš co? Pojď, hej. On je zmrt, vole. Kopaliště, pojď, stávej. Shiny. Stávej. Probíru. Jsi čurák, Ty ale. jsi čurák, ty jsi hodil první do kopří. Ne, ty jsi nehodil. Jo, dívej. Hej, tady, hej, nejsem spálený. Hej jo, Karle, dívej. Jsi spálený jak piče.